OK, takže zdravím tě, já vás jenom svého nového videa a dneska zdravím tě s Martinem. Martine, řekni něco. Jo, zdravím všichni. A v dnešním videu jsme našli jeden bug, který tady ještě nikdo neskoušel, doufám v ten moment. A my ho zkusíme, aby zkoušel jako první. Teď v minulou hru jsme našli týpka s tady s tím bugem a s tady s tím cheatem, nebo já nevím, jak tomu říkat, jo. Je to bug na cheat. A my to dneska zkusíme taky, zkusíme s tím hrát, protože tohle je hrozně broken věc. Já nevím, co k tomu říct, jako ty nedostáváš fold image vlastně, že jo. Takže můžeme mít na Skybase klidně, jako chápeš, v podstatě. No, bude to trošku těžší, každopádně, jako podle mě to půjde, podle mě by to mělo. Jo, já myslím, že to zvládneme. Funguje to tak, dívej. No. Jak tam budou ty lodě, poletíme třeba do těch beach, jo. Vezmem gas can a budeme se dívat pak na ten čas, co máš vpravo. A když tam bude druhá minuta 21, ty musíš v tu vteřinu střelit pod sebe s tím gas canem na třeba na dřevě, mm-hmm. No a pak už to je hotový. Tak můžeme zaskočit rovnou, já tam skáču už. Tak to samozřejmě nejsem vyjde, ty vole, to by bylo dobrý nápad, Dardo. Jo, teď jde benzín, tak já jdu pro ten benzín tady, dívej, a ty pojď tady. A vem si hlavně nějakou zbraň, aspoň. Jo, mi nás nikdo nezabil, no, jako koukám, padal jsem pár lidí, takže bacha hlavně, kámo. Kámo, mám protože špatnou zprávu, v tomhle baráku nebyla doslova ani jedna zbraň, jako ani jedna, kámo. Jako seriózně, ne, ani jedna zbraň, takže jsme do vedlejšího. Pojď, pojď, kámo, nejsou nepotřebuješ ganu, pojď. Dívej, ne pickaxu, jo, jak bude 2.21 pickax, než do toho, jo, nebo střel. Ale tam tady vejdeme já, ne? Jo, jenom přesně v 2.21, ne, 2.21, tak jo, tak říkej, když tak. Já ti řeknu, je 2.20... 8, tak říkej, jo, 3, 5, 4, 3, 2, 1... Teď. A stůj u toho, nechci tě, ať tě to zabije. Se mnou, no, to mělo? Jo, no počkej, jo, to má. Co to? Tak. Bro, co se stalo? Teď budeš noklej. Seď noklej a teď tě vezmu na záda. Let's go, on se... Čum. Co? Let's go. Co to je? Počkej, ale já jsem viděl, že stojí normálně. Dívej, teď počkej. A tě musím nechat umřít. What? Tak to je hodně hustý, kámo. Mě to nebere HPčka, ale kámo. Co to je? Martine. Tebu tady musím chodit. Já něco vidím kolem sebe, kámo. Já taky. Co to je? To je? Co to je? Za jak dlouho nás to kopne pryč? Ještě 40 vteřin. No vidíš tu kostku na mě? No mě někdo sebral! On mě někdo sebral, kámo, tady. Jo, já tě vidím, oni tě ukradli. Nič majzl, týpek. Možná, že když nás se týká, tak já budu furt dokle, jakoby prakticky, že jo? On mě vzchodil, ty šmejde. Ty šmejde. A teď nevím, co se s tebou stane, no to, ale. Ty vole, to snad ne, jako. Ne, furt jsem doklej, furt chilluju. Hej. Tak uvidíme. Jo, já jsem nějakým kolečku hustým, to bylo hustý, bo to co? Tak škáme, něco se stane. Prosím, nejsem zvedej, nejsem zvedej. Kámo, podle mě budu moc noklej střílet, ve ze srandy, já si myslím, že budu moc jako noklej střílet. Uvidíme, hej. Tak se to teďka stane, kámo, to jsem zvědavej. Okej. Okay. Taky je zelený. Já můžu jenom padat, já padnu, pohla mě, kámo. Jo. Podívej se, hlavně to, já jsem nějaký monstrum. Hej, WTF? Jsi hrál normálně. Jo. Tak počkej, zkus se lenit. A můžeš mít zbraň? No, mám v ruce zbraň, však spojím, mám v ruce zbraň, vidíš tu tacku? A můžeš nemůžu, střílet, nemůžu, a nemůžu. Ale počkej, já nemůžu! Co jsi, že nemůžu umřít, kámo? Počkej. A co v zóně, počkej, a co v zóně, co v zóně, mě zima, počkej, pojďme, ve mě mimo zónu, ve mě mimo zónu, ve mě mimo zónu, kámo, já můžu být mštín do konce života, hej. Počkej. Co to je? Počkej. Kámo, nesmrtelný. To co je za kostku tam teda? Ale dostal jsem vidět, počkej, já myslím, že jsme to dali moc to, moc špatně. Jo. Takže druhý pokus, pojďme do lobíčka, okay. Nebo pojďme ready up, ready up. Tak jo, dáváme ready, můžeme jít další hru dnes, pokus číslo, tak na to vyjde. Kámo, to si poz... Co? No bylo 20 a ty jsi do toho střelil. Ne, bylo 22, bro, co to tam. Tak jo, prosím, někam hlavně to nepůjde. Já ti řekl, jestli jsem ve stormu nebo ne, kámo. Jestli jsem ve stormu, okay. Tak je to dobrý, jestli nejsem, tak je to špatný, že? No tak není, ale jako... Je to špatný, ve v podstatě. Nope, nejsem ve stormu. A minule ti to ukázalo hned ze startu, nebo? Jo. Tak počkej, jo, zkusíme toto. Teď tomu chvilku. Okay. Já na to teďkom, ale koukám, kámo, já na to teďkom koukám, já tě spektejtím, jakoby. No ale to bez toho stormu podle mě neumře. A zase jo, si skočil. Jestli vole, Martine, já tě zabiju. Ne. Martine. Čulu Kingu. Mám to. Ty vole. Let's go, kámo. No. Tak to jo. Já ti říkám, hlavně neskáček. Elvar, ty si skočí prostě. Hopsne si tak zvej. Ne. To ukazuje, že taky jsi v lodi. Jo. To by ti měl ukazovat. Jo, to by ti měl ukazovat, jo.
prosím, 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 ať mě někdo nesnajpne. Jestli mě někdo snajpne, tak se ledí na seru. A co když se mě respawnáš, já budu mít toho pistolku? Nebudeš, nebudeš, čum. Uvidíme, jo. Pojď. Tak... No, pistolka, bro. A máš ten té na záda? Jo, já to vidím. To. Tak kámo, jako můžem fight, no máme, já mám oboje, že jo? Let's a teď už nemůžu přepínat. Fakt? Ne, nemůžu, tak dej mi tak toho dělej, pojď. Já to zničím. Let's go. Hej, typci. Ajajaj. A kde? Nevím, nevím, označil mě, ale. Ale, dále, mrzla, ten. On má taky, on to má taky, ne? Nebo... Ne, nemá. Ne, aha, to on to dělá. Pojď, dělej, pojď. Já už šikanu, já mám šikanu. Dostává šikanu totální. Chudák. Kámo, dostává totální šikanu, pojď. Počkej, ale musím ho chvilku nechat, bo já ho můžu taky vzít. Má elektřinu v sobě. Let's go, je kreklej. Má elektřinu, dva. Počkej, asi to. Kámo, já mu nemůžu dát elektřinu, podle mě. Jo, dáváš mu, se to stunuje. Mrtvej. Máš ho, nice. Let's pampet, go. Pampet. Je tady jsou ještě barel, tak si dej. Až. No já si ho nezničím, že jo? Já tě ho zničím, jakoby. Musíš mi ho nám forcovat takzvaně. Musím ti ho nandat. A můžu si vnička? Můžu dát vnička? Nemůžu, nemůžu. Jo, můžu, ale... Oh! Já můžu přepínat zbraně, já můžu přepínat zbraně! Bro, ty, když mi hodíš shieldy, kdykoliv mi hodíš shieldy, nemůžu se dopadat, kámo, kdykoliv mi hodíš shieldy, já si můžu přepínat věci, já si můžu přepínat fucking věci, bro. Dej mi nějaký loot, dej mi nějaký loot, já si loot. No to jasně, ale dej si prvně biga a pak dělám další, chápeš? Jo, dej si biga. Dej mi nějaký loot, dej mi nějaký loot. A já mám náboj, ale do toho už. Já můžu stíhat co já. Kámo, já někdo letím, já totálně někdo letím, kámo. Já někdo totálně zničím. Kámo, oh bro. Podkopu ho. Crack. No, let's go! Jo, to nemůžu sehnout noky, ale... Ne, aha, ty sehnout noku. Jsem já hodno. Já tě ho označím. Je, jo, jsem na jeho ksichtu, jsem na jeho ksichtu. Go, zabij si ho, nebo... Došli mi nápoje. Má hit, je na hit, je na hit. Není na hit, oh, nice. Už je mrtvý. Jo, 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 kámo, to je super. Kámo, už jim letí na ksicht prostě, slavuj. Pojď, pojď, já je zkusím zaměstnat. Knock, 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 knock! Let's go. To je broken. No, to je to má, kamo, nice! To je to, člověk koukej, jsem úplně vykulený, bro. Nechápu, normálně 30 reportů už. Kamo, já můžu stát jak chci vysoko, mě to nedá fall damage, jo? Jo, a jo, true. Jo, stále jsem, stále jsem, kamo. Ooooooo! Jdej sky base a prostě žij tam tak dlouho, pak jen skoč dolů a odpál je tím. Jo! To byl totálně met, já ti říkám. Kamo, já si můžu skákat jak chci. Ok, pojď dolů, já ti nahážu všechno matro, pojď. Stále, jak jdu. Chudák. Stále, jak si jezdím. No, tak to ne, ale. Ty šmejde. Let's go. Já můžu jednout, chápeš? Bro, jak broken tohle je. Ty kakas. Sleduj to, podívej se. Broken. Čtyři lidi na mě koukají, bro. Jo, sleduj to. Ale si sadu prostě, já musím sadět jenom. Sleduj tam, jak fajtí, sleduj, jak tam fajtí, kámo. Jak si jedu, úplně zlato. Jo, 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 jo. A už. Tam asi tak to nevadí, to nevadí. Ne, hoši, vy chcete free kill, vy byste chtěli free kill. Vy byste... Kde je ten týpek, který se nepodkopal, ne, ho musím najít, bro. Oh, kámo, tak to mě naštval, já do něj tak jedu, kámo. On nechce tě autoimpulzovat. Oh, shit. Chudá, týpe, ty si vůbec nechápou. Já si na vás jednou šlápu, vy švejdi. Já se mnou nikdo vyjebávat nebude, hoši. Ty myslím, co? Sleduj, jak jedu, kámo. Dobrá, je Fortnite v budoucnosti. Zkus. No. Jo, bro, co je? Kde máš týbek za teďko, ty hovno? Ještě jeden, kámo. Tak tamhle ještě pán chce na mě, jo? Tak to ne, kámo. To takhle ne, to by takhle nešlo. Tači už tak. Ježiši Kriste, já to podělal. OK. Ano. Oh, ale tohle bylo god, jak svině, kámo. Tohle jsem si užil. Hele, já bych tady ten bug více neabuzoval, každopádně jsem našel, jsem se to užil. Já nevím, jestli funguje nebo ne, každopádně vy ho nevyužijete, já vám děkuji za zhnutí a děkuji Martinovi za účast. Jo, let's go. A to je úplně všechno tady se dělá, já vám děkuji za zhnutí, já jsem čus.